Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Krásné jarní odpoledne začíná Brněnské Echo. Privatizace 25 brněnských domů byla důvodem úterního setkání vedení města a nespokojených nájemníků. Emocemi nabitá diskuze se týkala nových pravidel pro privatizaci, které znamenají hlavně vyšší ceny bytů. Primátor Petr Vokřál nám po jednání řekl. Samozřejmě já jsem neočekával, že bychom se dověděli něco naprosto závratného, protože si myslím, že to bylo vyřčeno v rámci diskuze poměrně hodně. Pro mě to bylo de facto první možnost setkat se se všemi zástupci a hlavně si vyslechnout její názory. Citlivá je celá situace i vzhledem k mnohým sociálním aspektům. V každém případě to je samozřejmě věc, která se nedá opominout. Kdyby bylo 75, tak je to strašně komplikované vstupovat do nějakého dlouhodobého, řekněme, finančního vztahu, to chápu. Či budeme hledat nějakou cestu tady pro tyto případy. Náměty, stížnosti, připomínky a otázky nájemníků rozhodně nezazněly zbytečně. Město se jimi podle primátora bude pečlivě znovu zabývat. Byl jsem požádán ještě některým z těch bytových družstev na osobní jednání. Já samozřejmě budu se snažit najít čas, protože samozřejmě to je téma, kterému já se vyhnout určitě nechci. I když mě tady několik lidí nařklo z nějakého osobního pomalu zájmu, další kroky jsou, samozřejmě máme dvě rady na to, abychom byli schopni včas nachystat i materiál pro zastupitelstvo. Velikonoční festival duchovní hudby, to je neodmyslitelná součást nejvýznamnějších křesťanských svátků, či chcete-li nejkrásnějších svátků jara v Brně. Letos nabídnou od 29. března do 12. dubna 9 koncertů v 5 brněnských kostelech. Pokračuje manažerka akce Lucie Šnejdrová. Budou to opět nevšední Velikonce, nejkrásnějších koncertních síních Brna, jak jsme mu udělali podtitulek. Bude tam hudba barokní, hudba vlastně i současná. Myslím, že si lidé vyberou z toho bohatého programu. Letošní ročník je 24. a zájem o akci stále stoupá. Loni koncerty navštívilo kolem 2000 lidí. S nadšením se setkali i původně doprovodné noční temné hodinky při svíčkách. To jsou vlastně takové koncerty při svíčkách, které jsou od středy aprílové vlastně až do pátku v kostele u jezuitů. Budou tam i využity i nové varhany krásné. Začíná to být velmi zajímavé pro spoustu mladých lidí, což nás hrozně těší. Speciální program pro děti festival nenabízí, to se ale v budoucnu možná změní. Moravský hokejový trůn obsadila brněnská Kometa. Modrobílí potvrdili roli favorita a porazili obávaný Zlín ve čtvrtfinálové sérii Extraligy 4-3. Soupeř z nejtěžších cestu Komety vzhůru nezastavil, kvituje brněnský kouč Vladimír Kýhos. Zlín nechtěl nikdo tady u nás, no. Nikdo nechtěl za soupeře. No. My jsme nad tím, jak jsme říkali na začátku, nešpekulovali a věřili jsme, že ho dokážeme porazit, co se stalo a i když to trvalo také dlouho. Postup ale nedostala Kometa zadarmo, i když výsledek 7. duelu 5-0 se tváří jednoznačně. Modrobílí prostě zabrali v pravou chvíli a odměnou jim podle útočníka Jakuba Korejse byla radost, úleva a zadosti učinění. Obrovská úleva, trochu zadosti učinění, že nás od něj odepisovalo potom v 6. zápase, kdy jsme tam prohráli a hlavně, že jsme si dokázali, že ten zim můžeme porazit a všichni v konci sezóny spekulovali, že se všichni chtějí vyhnout a my jsme nic neřešili, my jsme prostě hráli zápasy a vyšlo na nás a nebáli jsme se jich a ukázali jsme se lepší mužstvo. Semifinálovým rivalem Komety je Litvíno. První duel startuje ve čtvrtek v 18:20 a brněnští fandové ho mohou sledovat nejen na litvínovském stadionu, ale i na velkoplošné obrazovce na Moravském náměstí. Na další brněnské echo se s vámi těší Jitka Valášková. Brněnské echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.